uplynulém týdnu akcie opět posilovaly, zvláště pokud mluvíme o těch amerických, kdy indexy Dow Jones i S&P 500 se opět dostají na nové historické maxima. Co se týká vývoje evropských indexů, tak zde šly akcie spíše do strany. Pojďme se podívat na příští týden. Zde, co se týká makroekonomických zpráv, tak jich moc není. Vypíchl bych hlavně německý takzvaný CEF index, který bude hodnotit budoucí vývoj. A ve středu potom v Americe inflace, kterou investoři určitě sledují. A ve 20 hodin středoevropského času budou zveřejněny zápisky z posledního zasedání americké centrální banky. To si myslím, že je stěžení událost toho příštího týdne, kdy investoři bedlivě sledují, jestli centrální banka řekne, kdy začne s omezováním uvolněné měnové politiky. Pokud se podíváme na výsledky firem, tak výsledková sezóna doznívá. V Americe budeme mít ještě výsledky společnosti jako je Home Depot, Medtronic či Best Buy. V Německu z těch větších firem ThyssenKrupp. Pokud bych měl teda zhodnotit nějak ten příští týden, tak jak jsem říkal, hlavně se investoři budou dívat na zveřejnění zápisku z zasedání americké banky. Myslím si, že k žádnému překvapení nedojde a tudíž bych vnímal ten příští týden zase spíše jako podobně ten minulý růst s menší volatilitou.